děkuju. Nyní budem pokračovat u stolu pět. U stolu pět, u stolu pět. U stolu pět. Aha, řekl bych, že by se tam mohlo dát i něco jiného. Ne, pouze cukrátka nede. $90. Ale pozor, radši buď opatrná, účelem téhle hry je udělat si přátele. Neuděláš si přátele, když je porazíš, ale na druhé straně nic neudělá větší dojem, než vyhrát na celé čáře. Juhu, jabka. Tady to měl podepsat Šáša, vraťte mu to, ať to počkrábne. Bohužel ne, o razítkování lubové strany šeku je zcela zákonné, chlapče. Mnoho lidí si tak šetří čas, vidíš, na tenhle šek dal Šáša místo svého jména razítko holdingové společnosti Kajmanské ostrovy místo... Přestaň se konečně trápit tou smrtí, hochu. Něco z toho musí být na přípravu snídaně. Je to moje práce uvařit mu snídaně. A já mu uvařím tu zatraceně nejlepší snídaní, jakou kde jedl. Vzhled a můj talent ho naplnil vodou. Ahoj, já jsem Troy McClure, váš budoucí strýc. Ahoj, pamatuji si vás z filmu jako souboj s ručníky v šatně a oslepení Larryho Driscolla. Víš, já jsem byl první, kdo protestoval proti rvačkám. Aha. Vzpomínáš si, když jsme byli malé, jak jsme si představovali ideálního manžela? Kdo mohl tu... Zabili jsme Ičiho a Skrečiho. Už bylo na čase. Půjdem to oslavit. Mám chuť nejat Jirka na cibulce. Teda Lízo, sebou si tady ani nepřipadám jako v práci. Nevím, já bych bez sebe přežil noční směnu. Co bys řekl černé hodince? To by byla senzace. Spacáky na podlaze, plápolající oheň. To bude stejné, jako když mě vyhodili ze sportovních potřeb. Marte, nestavíme se na zmrzku. Jo. Marte, nedáme zvážit auto u tamhle tý váhy? Jasně. Marte, nevezmeme tamhle toho stopaře? Proč ne? Místa je dost. Marte, nestavíme si na zmrzku? Jo. No, myslel jsem, že mě nepustí, ale asi potřebovali volnou postel. Jsme ve finiši. Čeká nás Knoxvilleská světová výstava a její slavná sluneční báň. A co život tady na druhé straně? Ty, Brandino, nechtěla bys si obout na ten přijímací pohovor? Pustíte mě dál, někdo mě chce zabít ve jménu božím. Musíte ty dveře otevřít. Kdo je tam? To je dědeček. A vypadá to, že se zase přejedl Xenem. Mým oblíbeným týmem jsou New Yorkský Mety. Hele, vyhoď tu svou podivnou sloní sochu. Ale, no jo. Jo, hezký pokus, Poldo. Kdo je to, Fízo? Fízo? Ten tlustej Jamajčan. To jsem řekl, co se děje? Hele, my se chceme jenom pobavit, Poldo. Proč se chci zničit? Koukej jí to odpruzovat někam jinam. Políš! Pamatujte, že není nutné do sebe narážet, stačí se hezky projet. Ne!
pořádku. To se na to podíváme. Barte, vrať mi ty brýle. Věc a já. Slyšel jsi to, Barte? Třeba to byla jenom kočka. Ne, tak spíš se mnou. Co je tam nahoře? Musíme to vědět. Dost otázek. Jdu se jako kuň, abych nakrmil své 4 děti a jediné, co je? 3. Máme přece 3 děti, Homere. Jo, tři mrňavý slídili. A víte, co se stane s hraným dětem, které se pořád vyptávají? Ne. Vlastně jsem se neznal, napsal Homer Simpson. Proboha, máte, podívej, já! Ano, postrádám jednoho syna a okamžitě vrátit. Jestli máte Larryho opravdu rád, tak ho můžete dostat ještě dnes. A jaký požadujete důkaz? 5000, 6000? Přísahám, že víc nemám. To vám na něm vůbec nezáleží? Tohle je důležitější než Škody. Důležitější než peníze? Kdo volá? Že jeho myší přítel se k němu špatně chová. Má pocit, že obětí je on. Netuší, že se schyluje k výprasku. Přerušujeme grotesku kvůli zvláštnímu zpravodajství. Našli se moje klíče. Co to s tebou sakra je? No bože, tak se nezblázni, to je normální kaskadérský kousek. Chtěl telefon. Ale mohla to být moje matka. Nazdále, Kravi. Sakviš. Tak a dost, Nede. Jestli ten telefon hned nevyvěsíš, tak jdeš spát ven na zahradu. Hej, sklapněte už vy dva. Lidi by chtěli spát. Lízo, oni mě policajtě potřebují se schovat. Lidi na okru je z druhé strany. Nazdárek, Dárek. Nede, ty jsi zase zapojil telefon. Tak bude to klid. Ale já tam ani nebyl, vážně. Skinder se mi chce pomstit. To je ale tak podle. Počkej, běžím dolů.
jsem si, že tě tady najdeme. Šéfe, ne! Proč jste to udělal? No, celé město z té nahrávky šílelo. Mě ta věc vytáhla z vany 7x. 7x! No zase automatické vytáčení. Tati, zbuď se! Co je? Myslím, že se blíží hurikán. Blízo, neexistují záznamy, že by Springfield někdy zasáhl hurikán. Protože první záznamy pochází z roku 1978, když něco záhadně odpoukou městský archiv. Co se děje, chlapče? Oheň? Jsem něco sedí, dětíci? Hurikán! Zvířata se to vždycky nějak domáknou první. Pane, nechte se evakuovat, je to pro vaši bezpečnost. Sousede, že to ale fouká. Abychom na tu bouři zapomněli.